Štvanice vyniká mezi pražskými ostrovy hned v několika ohledech. Je z nich všech největší, jako jediná se může pyšnit tím, že pod ní vede metro, a v neposlední řadě jí s oběma pražskými břehy spojují hned dva mosty. Negrelliho viadukt, který je aktuálně v rekonstrukci, a blíže po proudu Hlávkův most, na který se dnes podíváme podrobněji. Důvod stavby mostu mnohé překvapí. Nesloužil totiž primárně k tomu, aby se přes Vltavu mohli dostat Pražané, ale aby se přes něj mohla dostat prasata na holešovická jatka, která tam vznikla na přelomu 19. a 20. století. Hlávkův most však ocenili i místní, pro které se tak otevřela nová cesta na levý břeh Vltavy. Ti totiž před jeho vznikem neměli s levobřežními Holešovicemi žádné přímé spojení. Jedinou cestu ze Štvanice tehdy tvořil malý dřevěný můstek do Karlína, a protože byl ostrov ještě v soukromých rukou, Praha to ani nemohla změnit. Ale poté, co ostrov koupilo město, se věci dali rychle do pohybu. Už v roce 1898 to stál prozatímní dřevěný most a po 11 letech se začal natrvalo budovat most Hlávkův. Stavba probíhala ve dvou etapách, trvala 3 roky a skončila 6. února roku 1912, kdy se otevřelo 300 metrů dlouhé a 30 široké přemostění Vltavy. Most je rozdělen na dvě poloviny. Kratší část z Karlína byla postavena ještě po staru a podpírá jí celkem jeden pilíř. Na něm ani na mostě ale není nic zajímavého, snad jen štvanická zdymadla, která pod ním začínají. Jinak je ale vidět, že si s jeho výzdobou nikdo nedal moc práce. Co ale chybí jižní části přemostění, je plně nahrazeno v části severní, která byla ve stavbách mostu skutečně revoluční. Jako první mostní konstrukce byla totiž z betonu, který se nikdo nepokoušel maskovat. Dosud byly všechny stavby z tohoto materiálu obkládány kamenem, protože si skoro všichni mysleli, že beton nemůže navenek vypadat dobře. Jak se ale u Hlávkova mostu ukázalo, opak byl pravdou. Severní úsek tvoří celkem 7 oblouků, 4 na ostrově a 3 na Vltavě. Nad záhlavími říčních pilířů najdeme celkem 12 medailonů s portréty osob, které měly se stavbou co dočinění. Na ostrovních pilířích jsou pak vytesány reliéfy lidských těl přímo do zdiva, žáky sochaře Josefa Václava Myslbeka, na návodní straně Bohumilem Kavkou a na protilehlé straně Ladislavem Kofránkem. Toto všechno ale uvidíte, jen pokud budete na Štvanici nebo na Vltavě. Zde, na samotném mostě, je ale také leco zajímavého. Hned u vjezdu z holešovické strany si můžete všimnout 2 plastik od Jana Štursy, Práce na západní straně a Humanita na východní. Za zmínku stojí netradiční osvětlení mostu nebo nejmladší pražská tramvajová zastávka Štvanice, která ale vypadá, jako by tu byla pořád jen provizorně. Abyste si však všimli zase tohoto, musíte se na most nejprve dostat. Ze Štvanice tvoří přístupovou cestu jednoduchá křižovatka k tenisovému stadionu poblíž tramvajové zastávky, nebo můžete využít pěší stezku s podchodem na jižním břehu. Podobným způsobem se na most dostanete i z Karlína. Opět tu vede pěší stezka s cyklostezkou. Ale odtud, z holešovického směru, je to něco jiného. Zde se hned za vjezdem na most nachází složitá mimoúrovňová křižovatka s nábřežím kapitána Jaroše. Takže dostat se tudy na most pěšky se zdá jako takřka nesplnitelná výzva. Thank you.
konečně směrem do. Na konci 50. let minulého století prošel most rozsáhlou modernizací. Při ní byla původní ocelová část nahrazená železobetonem a most byl rozšířen na dvojnásobek tak, aby dostačoval pro severojižní magistrálu, která tudy dnes vede. Stal se tak nejširším z pražských mostů, na který se jede čtyřproudá silnice pro 100 000 aut, která tudy denně projedou, a tramvajová trať s jednou linkou. Ale od této rekonstrukce uběhlo již skoro 60 let a je jasné, že most dnešním standardům rozhodně nevyhovuje. Nikdo totiž asi nezačne skákat radostí, když opustí pohodlný asfalt a místo toho vjede na staré dlažební kostky. Toto nepohodlí se dá ale ještě přehlédnout, pokud se podíváme na fakt, že z mostu odpadají kusy betonu, vyčnívají z něj zrezivělé armatury nebo že do něj evidentně zatéká. Od loňského září je stavba osazena čidly zaznamenávajícími pohyb, byly odebrány vzorky betonu na posouzení jeho kvality a probíhají i akustická měření. V polovině března proběhly na mostě zátěžové testy, které měly určit, jak nutná bude jeho rekonstrukce. Je ale jisté, že pro Prahu by jeho uzavírka znamenala obrovské komplikace, jelikož most dnes nemá žádnou dostatečnou objízdnou trasu. Zůstává tedy otázkou, kam se těch 100 000 aut každý den přemístí. I přesto, že Hlávkův most má spoustu pozitiv, hlavně co se architektury týče, auta ani jeho stav mu na kráse moc nepřidávají. I přesto si dnes odnáší kvalitebných 70%.